went a little like this. And twist. Ahoj anebo dobrý den, vítám vás u našeho pořadu, který mapuje práci dobrovolných hasičů. Dneska jsem v obci Dolní Podluží, kousek od Varnsdorfu a vůbec poprvé hasiči natáčíme ve večerních hodinách. Oni si totiž na dnešek připravili takovou strašidelnou noční akci pro děti, tak se na to pojďme podívat. Historie sboru dobrovolných hasičů v Dolním Podluží se začala psát v roce 1868. Dnes má sbor 20 členů a pravidelně se účastní celé řady akcí. V obci působí také výjezdová jednotka, která má 11 členů. Ti nejčastěji zasahují u požárů, pomáhají při odstraňování škod, u dopravních nehod a nebo pomáhají hledat ztracené osoby. Ročně máte zhruba kolem 20 až 25 výjezdů, to zasahujete pouze na katastru obce Dolní Podluží? Ne, na katastru je pár zásahů, většinou se to jedná o katastry tady kolem obce, sousední obce a komunikace, protože tady přes naše vesnice vede jednička, že jo? Takže poměrně i tam jsou někdy dopravní nehody a takovýhle, takže i mimo obec, i v obci, tak záleží, jak kde to je. No. Vy jste kousek od německých hranic, vlastně v podstatě na německých hranicích máte nějaký, jak se říká, Freundschaft s Němcema? Jo, máme tady, sousedíme s Waltersdorfem a s těma máme vlastně letos nějak 27 letou spolupráci. Hmm. Jakou tady máte techniku? Techniku máme jenom CAS 25 momentálně, že jo, která je po celkový repasy, takže s tím teď vlastně tady závodíme ze vším. A do budoucna chystáte? Do budoucna se chystá, máme zažádaný o dotace, o DAčko na přepravu lidí a pak záleží, jak budou dotace, jak bude stát vypěstovat další dotace, tak bychom chtěli žádat. Budu vám držet palce jo. A mohli bychom se teď podívat na tu karosu, na tu jasku? Není problém, můžeme se podívat. Jasně. A po prohlídce techniky se hasiči mění v nadpozemské příšery. Chystá se totiž druhý ročník akce Strašidelný les a ne noční stezka odvahy. Tak a ještě než začne dnešní akce, tak já tady mám u sebe starostku dobráků v Dolním Podluží, ale vy nejste jenom starostka dobráků v Dolním Podluží, ale v celém Šluknovském výběžku. Co si po tou funkci mám představit? Tak, já mám na starosti celkem asi 14 sborů. A to znamená vyřizování nových členů, kteří přijdou, převážně dětí hlavně, odchod členů, přestěhování a veškerých různých papírů, kterých je k tomu potřeba, s tím, že jezdím i na ty akce, které ty sbory pořádají a snažím se jí pomoct se vším možným, jako jsou třeba dotace a jo, další takhle. Věci. Takže znáte všechny hasiče tady ve Šluknovském výběžku v podstatě. Ano, ano. Dneska Strašidelný les, jak dlouhá je připravená ta trasa pro děti? Přes 2 kilometry a na konci je čeká co? Na konci je na místním koupališti v Dolním Podluží čeká táborák s možností přespání ve stane. Strašidelné putování lesem je určené nejen dětem, ale i dospělým. Na cestě je možné potkat upíra, smrtku i mumii. Desítky odvážlivců pak v cíli dostanou balíčky sladkostí a zmíněné busty. Just
Tak na závěr téhle akce opejkáme busty, to je prostě paráda. Jak se ti líbila ta stezka, jak to hasiči připravili? No, stezka odvahy byla úplně úžasná, ale to bylo na mě určitě vidět i slyšet a na dětech taky. To je pravda, dokonce si tam vystrašila princezna Ivo, víš? Vystrašila mě a to byla jediná, který jsem řekla, že se jí určitě na stezce odvahy neleknu. Zkrátka a dobře, teď otázka, hasiči se o to tady starají, o to dění v obci, co znamená vůbec pro obec Dolní Podluží? Tak upřímně, já si naši obec bez hasičů vůbec neumím představit a já si myslím, že nejen já, ale i celé obecní zastupitelstvo a proto se snažíme hasiče všemožně podporovat. Jasně, i tak, že teď jsou jedna nějaký dotace na nějaký nový auta a techniku, je to tak? Ano, je to tak. My jsme vlastně v loňském roce opravili hasičskou zbrojnici, zrekonstruovali jsme ji, kluci mají nová vrata, která se konečně otvírají. V letošním roce by měli dostat 9-místné auto a v příštím roce ke 150. výročí, když to všechno dopadne dobře, tak dostanou novou cisternu. Tak a určitě to zaslouží a bližší informace o hasičích z Dolního Podluží na těchto webových stránkách a teď už do toho busta. Tak jdem na to.